Děkuji. Nyní je s technickou poznámkou přihlášen pan Bílek. Bílek, dobrý den. Jenom pro ty neinformované chci říci, že ten článek z časopisu Euro, který tady přednesl pan inženýr Štěver, je z velké části bávol, kde se nepravdivě tvrdí, že jsem řekl redaktorovi, že prosazuju cenu 4000 za metr čtvereční. Není to pravda, od samého začátku jsem razil teorii, že byty se mají prodávat za řádné znalecké posudky a z toho důvodu i souhlasím s řadou mých dnešních předřečníků a budu hlasovat proti návrhu kolegy Belaníka. Děkuji. Dalším řádně přihlášeným je pan Stárek. Stárek, TOP 09. Já bych možná dřív panu Belaníkovi krátkou poznámku, že to, že někde vyslibujete něco svým spolustraníkům, jak si nemůže jít k tíži městské části. Tam přísloví sliby chyby. Já mám velký problém s tou Blatenskou, jak tady kolega Mareš už zdůraznil, bylo to podáno po termínu a i ty osoby tam opravdu jsou, ten pan Petr Hruc a Jendráková, jsou značně politicky angažovaní, čili tam je jasný střed zájmu, byli na kandidáci ČSSD pro volby, ten citovaný článek pana Štelera z Eura, tam je pan Hruc taky angažován jako jeden člen obvodního výkonného výboru a jako jeden z těch, co měli lovit duše pro tuto privatizaci. A nemůžu se zbavit dojmu, že pokud by to bylo přiznáno tyto příspěvky, tak je to do značné míry na základě stranické legitimace, zde tedy té oranžové, a to tedy za situace, kdy tyto předmětné SVJ, respektive jejich členové, získali své byty již za velmi výhodných podmínek. Navíc tyto žadatelé u té žádosti Batenské, paní Jindráková i pan Rucou, zaháčkování i v městských společnostech. Takže za klub TOP 09 rozhodně proti. Děkuji, nyní na řadě pan Lukáš.